Tak už jste někdy půl hodiny stáli před betonovou zdí a vrtali a vrtali a po těch 30 minutách sotva odřeli štuk, tak my vás teď společně s Karlem Buchtou naučíme opravdu vrtat úplně do všeho. Karle, dobrý den. Dobrý den. Tak jsme tady v garáži rodinného domku, tak začneme třeba tím rodinným domkem. Jasně. Předpokládám, že rodinný domek a i garáž teda nebude z panelů, bude postavená z cihel, takže do cihel můžeme vrtat jako, dejme tomu, slabší elektrickou vrtačkou, která má mechanický příklep, a tahle ta vrtačka by to měla zvládnout. Jo. Brýle jsou důležitý, že jo? Brýle jsou důležitý, protože můžeme něco odlitnout, že jo? Tak ukažte, jak vám sluší. Já si myslím, že my slušíme všechno, takže... Brýle máme. Tak, brýle máme, tady jsme si dali někam vrtáky. My si vezmeme tadyhle vrták, který má speciální vřit do vrtání tvrdých materiálů. Mm-hmm. Nasadíme ho do sklíčidla, který je železný, protože ty železnice používají pro příklepové vrtačky. A vy používáte tu kličku, to už se třeba ne všude používá. Je to dobrý, ta klička? Je to, je to dobrý, protože to není rychlo upínací sklíčidlo, které obyčejně jsou plastový a nejsou tak pevný jako ty železní. Aha, takže no, to je bezpečnější a víc to vydrží? Bezpečnější, víc to vydrží. OK, tak jdeme. A teď můžeme vrtat. Mm-hmm. Příklep máme zapnutý. No ty cihly příklep dáme, jo? Dáme, dáme. Já si myslím, že... Jo, takže takovýhle kus jsme udělali během chvilky. I přesto, že nemáme moc velkou sílu. Kdybyste to dělali, tak to projedete celý. Aha, díky. Tak. V čem je výhoda mechanické vrtačky oproti třeba pneumatickému kladivu, o kterém budeme mluvit za chvilku? Tak je to lehčí, je tu proto využití v těch rodinných domcích, kde nemusíme prorážet beton. Jo, je to snažší, je to lehčí, vidíte, že ta vrtačka je lonka. Tak jsme vrtali mechanickou vrtačku a pojďme na tu hrubou sílu, na to pneumatické kladivo. Takže budeme vrtat do betonu? Můžeme to zkusit. Tak já to zapojím, vy to vemte. Zvládnete to? Snad jo. Už jsem to párkrát v životě dělal, dokonce jsem s tím pneumatickým kladivem vrtal a docela mi to šlo. Pojďme si říct něco o tom systému. Když jsme to dělali s touhletou mechanickou, tak bychom jako to dělali o hodně díl, že jo? O hodně díl a mohli bychom narazit na armovací železo, třeba, že to jsou ty tyče teda v tom betonu, a tohle to by to nevydrželo a ta vrtačka by to taky nezvládla. Tohle to přejede jako nic. Tak to jdem zkusit. Tak jdeme na to. Krása! No opravdu jako po másle. Vrták zdravej. Vy taky. Díra pěkná. Žádný moc velký prach, ale když mluvím o tom prachu, vyžadu nějakou speciální údržbu třeba v tom pneumatické kladivo oproti té mechanické vrtačce. Tady jediný co, tak se maže tohleto rychlo upínání, aby to v tom dobře fungovalo. Tak jsme provrtali cihlu a beton velmi úspěšně, ale pojďme se vrátit k jiným materiálům. Třeba tady máme dřevěný hranol, nebo tady vidím plechovou nebo železnou takovou desku. Tak pojďme třeba to dřevo. To by neměl být problém pro tu mechanickou vrtačku. Určitě to nebude problém. Zase bych si vzal teda tuhle tu vrtačku elektrickou příklepovou, kde ale na to vrtání do dřeva vypneme ten příklep a vezmeme si jiný vrták. Tak máme utažino. Máme vypnutý příklep. A tady je nějaký kolečko, tím se určuje co tím kolečkem? To je elektronika, tam se ještě můžete přidávat otáčky. No a tady u toho dřeva, to jsem se právě chtěl zeptat, máme vrtat radši pomalejc, aby jsme to nespálili takzvaně, nebo je to jedno? Otáčky, vrtačky určujeme podle velikosti vrtáku. Čím je větší průměr toho vrtáku, tím jsou nižší otáčky. Čím je menší průměr toho vrtáku, můžeme mít ty otáčky větší. Protože tam nevzniká takový tření. Mm-hmm. A teď bych vám ukázal, jak to funguje. Pojďme vyměnit ten dřevěný vrták nebo vrták na dřevo za vrták do železa, protože mě zajímá, jak provrtáte tamhle to. To taky zvládnete? Já si myslím, že to taky zvládneme. U těchto těch materiálů, když tedy nemluvíme o zdivu, vždycky radši vypneme ten příklep. Je to tak? Určitě, protože to bychom tím příklepem tomu moc nepomohli. Pravděpodobně bychom zlomili ten vrták. Myslím, že stačí. A takhle pořád, až to pořád prostě dál celé provrtáme. A už by to bylo. Karle, pojďme to shrnout. Vy máte v ruce mechanickou vrtačku, to znamená, že budete vrtat do železa, do cihly nebo klidně do dřeva. A já mám v ruce pneumatické vrtací kladivo, takže se klidně můžu pustit do železobetonové zdi. A nebo odstěhovat do paneláku. Tak.